a čtvrtém ročníku naší vánoční jízdy. Počasí nám trošku nepřijde, ale určitě se to všichni užije. Trošku toho ovoce a vidět, jak se to postává. Je zvaná nás jako bys... ...to říká, jsou ty noci. Plán je U. Víš? Říkuju, jak letos? Na potřetí už to konečně chytne na poprvé? No, myslím si, že to nechytne. Budeme to muset roztlačit. Paťo? Nevím. Trojka je trhár. Překvapení, ne? Pojďme si to říct, Lojza Hanzlík! Yes! To je podvod! Kolik si to... Tak tady máš ergonomickou myš, Karpáli, nechytneš u počítače. Gratuluje! Kdo to počítal? Kolik si to tam napsal, ty čárky. Tak ještě jednou všem moc děkujeme. Ano, máme to se záznamem, takže pokud by to někdo chtěl napadnout, můžeme si dělat. Oni se se Smolíkem domluvili, já to vím. Tady pořadatelům, všem, kdo přišli, účinkujícím a samozřejmě příští rok z toho zopakujeme v pátým ročníku, takže jste všichni srdečně zváni. Takže krásný svátky, hodně zdraví se všichni do roku a všichni rok ahoj.